Ondorský trůn je v rozkladu. Nějaká balchocká verbež si na ně obrovský zuby. I náš! Náš úkol v tomto je na to hlavně vydělat. Tak, mám dva seržanty, jedním z nich je Fritol. Kde je? Druhý z nich je Sir, to trokářka. Jo, na bod, že si jí. Zvoní. Rozdělíme náš sark na dva menší. Rodiny! Buď to může jít po dobrým, nebo rozžavíme železo. Co ty na to? Pojďme rozžavit železo. Má to rád vrhovat. I když mě zabijete. My tě nezabijem. Kopni ho do koulí, on promluví. S tím železem by... Ty ještě budeš prosit, aby jsme tě zabili. Tak jim řekneš, co víš. Jak se ti líbí tohle? Dej mu! Cítím kondorský stejky! Dej mu, jedičko, pěkně smažíte, masička! Tenhle je silnější, než jsem čekal. Šéfe, ty ho zlomíš. Ale tím horkým véra si to nemůže Sark, běžte nahoru zkontrolovat hospodu. Krytole, my jdeme s Dwarfem v hospodě Krížovi, ještě tam se Yeah.
tu nevěstu! Jo, běž! Cože? Jo! Nevěstu! Pojď! Protože nebudeš princezna, budeš Atamanová žena! Jako postavíš další kolku! Až otrkyně! Nazej! Ztráceli přátelé a věrné spolubojovníky, tak vás všechny bohatí odměním. A to má nahrát! To má každému střetový panu! Nebo zrská! Já strömmar dig skogen, rik röst i mitt hår. Hon är vars och stor och vinden skulle bli till vår. Jag strömmar dig skogen under morgens sken. Rik på mina händer och stöd på mina ben. Då kom jag till en grotta där ingen satt sin fot. Headshot! Double kill! Máho. Na mě pojíst, man musíte betala, tady to dělá.